She is my everything. You hear me, Alice, my sister, forever and ever, so I'm sorry. Proč to skončila? Proč jsem ji ztratila? Moje láska je pravá, vždyť já jsem to neutla. Počasí je nádherný a myšlenky ponurý. Oblečení černý, v kombinaci s jejím. Já ji nechci ztratit. Vím, jsou tu i jiný, ale jimi nikdo nenahradí. Ve skříně jí bunda, na tváři další slza. A tohle není poprvé, ona to dobře ví. Ví to. Chci utíct pryč, až tam daleko za ní. Jít k ní do třídy, říct slova pravdy. Obejmout jí, kouknout se jí do očí a umřít tou bolestí. Bylo by to snazší, než tohle tvý změní. Vždyť bylo vše OK, tak proč se zase topím? Já tohle nechci, nechci jí ztratit a zničit všechny sny. Všechny ty slova, co mě držely, vždyť platí. Tak proč se zase padám? Proč se neumím chytit a se všem se zase svěřit? Byli jsme dvojčata, proč je to teď jinak? Ta bolest je příšerná, ale horší ten strach. Společníky jsou mi hnusný vidiny a taky noční můry. Strach, bolest, slzy, vždy všechno bylo OK. Tak proč se zase topím? Já tohle nechci jí ztratit a zničit všechny sny. Jsem debil, už zapomínám, vždyť není co snít. Proč? Jsem tady k ničemu, pro ní to mělo cenu, mám kluka, mám lásku, ale je ze mě jen půlka, tak jak to mám zvládat? Jediná, komu důvěřuju, koho na 100% miluju a není to jenom na chvilku. Sister forever and ever, so Alice, I'm sorry. Naše pouto důvěry se vytrácí, A kdo za to může? Ty? Já? Asi já i ty? Kdo víc, kdo míň, to neumím říct, ale ryže mě svědomí a to není bezpůvodný, nechci jinou holku. Ona je ta úžasná, ona je ta pravá. Alice Sikorová, jedině ona a žádná jiná. Ať to ví všichni, to o kom tu mluvím. A že tě nechci ztratit, že tě miluju a nemám omluvu. Tak promiň, ta prázdnota po tvém odchodu se nezaplní. Slyšíš? Jsou to už jen sny, který nelze splnit. Asi mi to neuvěříš, ale miluji tě a jo, tak ho promiň. Proč mi to nevěříš?